Na zdraví, malí diblíci. Koukej, Johanko, ukazuju ti tady má malý labuťátka. No, oni už jsou teď velký, jo, protože vyrostly, ale vždycky se rozlišují ty malý labutě od těch tím, že nejsou bílí. Ty malý labutě, hej, nazdár, ty malý labutě jsou takový hnědý nebo šedý, jo, koukej, jak na mě kouká. Tady tak a říká mi, pozdravuj Johanku. Johanka je ve velkém městě, tam daleko, na východě v Praze a nemá tam takový jezero. Takže jí řekněte ahoj a vy Radskové taky, co tady lítáte. Je to hezký, viď? Ti to jednou ukážu, až sem přijedeš podívat se. Koukej ty Radsko, jak letě, velký hejno. To je krásný ráno, takže zatím ahoj, ahoj říkáme. Rádi tě uvidíme, až se sem přijdeš podívat na nás, Johanko. To už budeme bílí, už budeme veliký. Tak zatím, ahoj, ahoj.